Ukázka tisku na Epson L805 s DTF inkoustem a DTF folií. Takže máme tady upravenou L805. Ta úprava na použití z DTF inkoustem je velice jednoduchá. Prostě se jenom těma dvěma bílými plíšky, které vlastně tady byly nebo jsou ještě pořád vidět, vyvýší výstupní panel s ozubenými kolečkami a tím potom je možné tu tiskárnu pro ten DTF tisk použít. Tiskneme nebo budeme tisknout na folii 200x420 mm, takže je to vlastně A3 šmíknutá na šíři A4 a tady máme přesně 10x zrychlený tisk, takže ten výtisk z Digital Factory 10, což je ripovací software v nastavení Color Garment 720x1440 dpi, je zhruba kolem nebo pod 7 minut. Takže nám vlastně jede výtisk zhruba o velikosti odhadem 18 na 36 cm. Takže tady máme zrychlený výtisk. Potom vlastně po tom výtisku vlastně člověk tu folii opráškuje v boxu s DTF práškem, což je polyuretanový prášek, který potom pomáhá vlastně, aby to drželo v tom textilu. Zapeklo se v troubě na plus minus 135 stupňů a 2,5 minuty. A tady máme zatím výtisk, ale hnedka se podíváme i na už tu zapečenou folii, což je tohle. A tady vlastně pod tím světlem je vidět taková jakoby struktura, vlastně, kdy ten prášek už je rozpečený, zapečený, řekněme, a ta folie je připravená pro ať už okamžitý, nebo i následný transfer, třeba klidně za týden, 14 dní nebo měsíc. Kolik měsíců DTF-ko vydrží, je otázka. Je možné, že se z toho můžou časem odpařovat nějaké oleje, takže není to, ten výtisk určitě nebude fungovat za rok, když možná, jo. Takže zde je zase potisk 160 gramů bavlněného trička. Transfer je na 165 stupňů 15 sekund. Potom se triko dá bokem, nechá se schládnout. Pro ještě pro demonstraci tady je prostě potisk rukávu malým nebo menším motivem, takže ty zbytky vlastně, které těch pásů vlastně té folie, které zbydou při sestříhání z A3-kových papíru, pardon, folii je možné dále použít a vlastně člověk může udělat ať už loga malé, anebo i motivy jako kdyby výrobce, které může natisknout místo štítku na zadek trička nebo na zákrčník, teď přesně nevím, jak to říct. Takže vlastně to je pro demonstraci, takže tady už žluté tričko nám skládlo, takže můžeme sloupnout a vlastně ještě se to znova přelisuje na 5 sekund nebo 3 až 5 sekund, znovu na 165 stupňů, no a teď už máme hotový produkt, takže to už dál se může složit a prostě potisk hotový. A ještě se podíváme na ten rukav. Takže sejmeme, že dovnitř se vložil podkladový filtr, teď se to vyvýší, ať není, ať je prostě homogenní ten transfer, ať máme to, ten správný kontakt toho lisu, no a zde je hotový prostě ten potištěný rukáv. Takže tak jednoduchý, až tak jednoduchý je tisk na DTF tiskárně L805.